Ahoj milí diváci, vítám vás u nového videa. Toto video však nejsou žádné knižní novinky nebo nějaké shrnutí, ale máme tu soutěž. O co se soutěží a jak se soutěží, to vám teďka hned řeknu. Rozhodli jsme se uspořádat soutěž o jeden takový větší sci-fi balíček knih. Jedná se tedy o 4 knihy. 2 Star Wars knížky, Star Wars Rogue One, velký obrazový průvodce a Star Wars Dědic rytířů Jedi. Obě dvě knížky jsem ukazoval v knižních novinkách, klidně se můžete mrknout. A pak jsou to velmi 2 pěkná sci-fička z nakladatelství Epocha, a to je Epos o panáčkovi a taky Archa z Rút. Já ty knížky tady nemám hmotně u sebe, ale ukážu vám obrázek. Abyste mi věřili, že ty knížky pro vás opravdu máme. A co je tedy potřeba udělat pro to, abyste soutěžili? Soutěž má povinnou i nepovinnou část. Ta povinná je, že musíte být odběratelem kanálu Československé bibliografické databáze. Takže pokud ještě nejste, tak rozhodně klikněte na odebírat. Z nových odběratelů pak vylosujeme výherce. A ta nepovinná část je to, že o téhle soutěži dáváme vědět i na našem Facebooku, takže pokud chcete a budeme moc rádi, pokud to uděláte, tak tady tenhle náš příspěvek na Facebooku prosím sdílejte dál. Věříme totiž, že byste si neměli nechat ujít žádnou knižní novinku. No a přeci jenom na našem YouTube kanále se to těmi knižními novinkami jenom hemží. Budeme se tedy moc těšit a zatím se mějte. Ahoj!